Dobrý den, tato hra se jmenuje Splň si svůj sen a hra funguje na principu toho, že si na začátku vylosujete nějakou práci, kterou tady je, třeba policista. A ten má určitý příjem za měsíc, což je obejít jednoho tady tohohle kola. Policista má příjem 47 000 za měsíc a jeho sen je soukromý let. A cena toho, čeho má dosáhnout, je 260 000. A on tady má různé překážky a musí hodit kostkou. Kolik mu padne, o tolik se posune, takže 1, 2, 3, 4, 5. Má tady placené parkování, tak musí zaplatit 100. A takhle se posouvá pořád dokola podle tady těch úkolů a výhod a nevýhod, které tady jsou. Peníze tady nejsou papírové, ale každý se je počítá sám u sebe, takže je to tak lehčí. No a jsou tady i nějaké výhodné věci. Třeba tady je koupě bytu číslo 1. Za koupi bytu dáte 20 000, ale jakmile vám na ní někdo stoupne, tak on vám musí dát polovinu toho, co vy jste zaplatili. Takže kdybych si to pronajala já jako oranžová figurka a stoupáme na to žlutá figurka, tak mi musí dát 10 000. A je tady ještě takový jeden úkol, kde vlastně dáme peníze tady doprostřed a ten, kdo stoupne na určité políčko, si je může všechny vzít. Tady třeba děravá kapsa, dej doprostřed 500. 500 dáme sem třeba a jakmile si stoupne tady na nějaké to políčko, který to vyjadřuje, že si to můžeme vzít, tak si to vezme a budeme takový o peníze víc. Jsou tady jak dobré věci, tak i špatné věci. Takže tady je třeba oprava myčky za 5 500. Nebo je tady ještě třeba štěstí na zemi a dostanete 1000. Takže to není vlastně nějak zvlášť složitá hra, má to jednoduchý pravidla. Hra je pro 2 až 9 hráčů a docela se tím rozvíjí vaše finanční gramotnost. Protože vlastně tady si jenom máte tady cenu a na tu si prostě musíte našetřit za to celé kolo.